Ahoj děti! Dnes poprvé otevřeme matýskou matematiku, šestý díl, který má podtitul Vyvození, násobení a dělení. Začneme na první straně a dívám se, že před prvním cvičením je ještě velký pergamen, který nám něco bude určitě vysvětlovat. Pojďme se podívat na animaci a podrobně si to představíme. Tak co tu máme nejdříve? Zadání slovní úlohy. Nejdříve první věta. V naší škole je šest oken. A taková malá škola se nám objevila jedno, druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté okno. Ano, je to tak. Co dál je ve slovní úloze? Žáci dali do každého okna dvě květiny v květináčích. Tak budeme asi dávat dvě květiny. Do prvního, do druhého a ve třetím také dvě květiny. Ve čtvrtém také, v pátém také a v šestém také. Všude dali do oken po dvou květinách. Otázka, kolik květin žáci dali do oken celkem? Všechny. Víme to? No, jaké máme možnosti to spočítat? Máme šest okén a do každého okna jsme dali dvě květiny. Takže 2 a 2 4 a 2 6 a 2 8 a 2 10 a 2 12 květin. Takže už to víme. Pomohli jsme si opakovaným sčítáním, takže šestkrát jsme přičetli dvě květiny, no a to je 12 květin. My to můžeme napsat takhle: 6 slovem 2 je 12. 6x2 rovná se 12, ale to krát můžeme napsat znaménkem matematickým. 6x2 rovná se 12. Takže my jsme vyvodili násobení. Násobením jsme zjistili, že žáci dali do oken celkem 12 květin. Bezvadný, takže. My už umíme vlastně násobit. Podíváme se do prvního cvičení, zda to tam použijeme. Čím začneme? Samozřejmě s čtením zadání. Všichni se mnou. Přečti, znázorní a úlohu vyřeš. Tak nejdříve jdeme na to čtení. Čtení zadání slovní úlohy. V naší škole jsou čtyři okna. Žáci přinesli do každého okna dvě květiny v květináčích. Kolik květin žáci přinesli celkem? Tak, otázka, že jo? Uh -huh. Takže rovné pravítko. Výborně, potrhneme. Tak teď máme za sebou to čtení. Jsme to přečetli. Znázornění... Tak, do toho do těch okén. Tady jsou ta čtyři okna připravena. No a samozřejmě zápis. Takže počet oken, to už jsem teďka říkal, jsou čtyři. Mhm. Jedna, druhé, třetí, čtvrté, jasný. Květin v jednom okně. Tak to máme tady do každého okna dvě květiny. Takže to dáme takhle. No a budu znázorňovat. Jedna kytička, druhá kytička. Do jednoho okna, do druhého okna, do třetího okna a i ve čtvrtém okně máme dvě květiny. Tak výpočet s čítáním. takže opakované sčítání. Dvě plus dvě plus 2. A plus 2. No, vešlo se mi to sem. Rovná se 2, 4, 6, 8. 8. A teďka výpočet násobením. Takže, kolik jsme měli těch oken? Kolikrát jsme dali tam tu dvojku? Ano, čtyřikrát. A cože jsme to tam dali? Vždycky po dvou, takže čtyři krát dvě. A výsledek rovná se osm. Tak, vrátíme se k otázce. Vlastně to máme znázornění. Úlohu jsme částečně už vyřešili, ještě nám zbývá odpověď. Takže ta otázka. Kolik květin žáci přinesli celkem? Žáci přinesli celkem 8 květin. Tak napíšeme na začátku věty. Ano, velké písmeno. Tak žáci. Žáci. C je měkká souhláska. Žáci přinesli, tam jsou dvě měkká i, hře je měkká souhláska. Při, Ještě si to po sobě přečtu, abych všechno doplnil. Přinesli. No, vejde se mi to sem. Celkem. Celkem. Co jsem vypočítal? Osm. Květin. Pozor, květin. a tam máme všechno správně. Kvě tín A květin. Květin. A na konci věty tečka. Tak, moje řešení. Hotovo. Tady řešení. Čtyři, dvě, sčítání, to máme stejně. Žáci přinesli osm květin, já jsem tam napsal ještě celkem. Fajn, takže tohle jsme udělali společně, no a teď je řada na vás samostatně. Dejte se do práce.